Oficiální výsledek prvního doského zvítězila Klisna číslo 3 Lada, druhé místo číslo 5 Valdera, třetí místo číslo 2 Fantazia. Výrok rozhodčích jistě 1,5 a 3 délky. Čas vítězky 1 minuta 15,80 sekundy. Poplatek stáje DB Logistika DS Gaudium 200 Kč za nahlášenou pomoc u startu Klisna Lada a Valdera. My za několik málo okamžiků, jak nebudeme kompletní, budeme předávat a dekorovat ten dnešní první dostih, kterým byla cena EBF. A ve 14.15 nás čeká první oddělení Poneligy a KRAS bezpečnostní agentury. Dnes během odpoledne nás čekají celkem 3 dostihy podniků a ten první ve 14 hodin a 15 minut. V tuto chvíli dávám pokyn startérce dnešního dostihového dne Soně Frankové jako startování prvního oddělení Poneligy a KRAS bezpečnostní agentura. To jsou ti poníci s nejmenší, nejnižší kohoutkovou výškou. Je jich celkem 6 na startu. Jednička Suzy ze stáje Cikáda s Lucí Vytíšovou. Dvojka KVR Joel Mark, stáje Farma Valiště a Vali Bouchalová. Startovní číslo 3 má potom Timmy Drago také ze stáje Farma Valiště a Karolina Poláčková. Poníci už se řadí na startovní metě a v tuto chvíli byl dostih odstartován. Čtyřku má pát ze stáje u Růženky s Technics a Adélou Paurovou, pětku Rážek a šestku Lady a už se blíží šestice poníků do cíle. V čele dostihu je to Suzy ze stáje Cikáda, ale na té vnější straně nejblíže k nám je tu velmi rychlý Jurášek, takže kdo to nakonec bude, přeci jen Suzy vítězí před Juráškem. Na třetí místo se dostává KVL Jurmark, na čtvrtém místě je to Lady a na pátém potom Timmy Drago, no a šestý v cíli by měl být Bad, ale ten se už od startu nikam nežene, takže nakonec Bad zatím stále ještě na trati a úplně se mu nechce dorazit do cíle, každopádně je to nejstarší 21-letý účastník tohoto dostihu. Vítězkou prvního oddělení dostihu poníků Poneligy a KRAS bezpečnostní agentura je jednička Suzy ze stáje Cikáda s Lucí Vytíšovou, na druhém místě pětka Jurášek ze stáje u Růženky s Technics Petrou Zelenkovou a na třetím místě nakonec tedy KVL Joel Mark, respektive Timmy Drago, také ze stáje Farma Valiště. Slavnostní vyhlášení výsledku a dekorování účastníků Poneligy proběhne v zápětí opět v ceremoniálním prostoru. Připojte se k největší komunitě sázkařů v Tipsportu a užijte si dostihové sázky naplno v pobočkách, přímo tady na závodišti nebo kdekoliv online. Pokud se u Tipsportu zaregistrujete, dáme vám bonus na první sázky a na vaše favority si vsadíte z mobilu